Moje přátelé, jaký máte dneska den? Vítejte zpátky na kanálu Milca. Ve hře a příběhu Someday Will Return Director's Cut, neboli Někdy se vrátíš. Vlastně taková verze rozstříhaná od těch autorů té hry a příběhu. Takže vrátíme se k tomu, co bylo minule. Prošel jsem skrz skálu a u vrcholku hory se změnilo počasí, venkovní podmínky a měl jsem pocit, že na mne útočí les a okolní prostředí. Cesta lemovaná svíčkami mě zavedla zpátky do bunkru. Jako by mě sem někdo vedl. Objevila se nová chodba vedoucí do podzemí. V podzemí jsem okýnkem viděl nějakou příšeru, predátora, který zde přebývá. Příšera si mě všimla, najednou se začal celý bunkr otřásat. Probudil jsem se úplně jinde v kostele. Pomocí blinek a léčivých lektvarů se mi podařilo ozdravit a získat zpátky ztracenou kondici. Naučil jsem se blinkářství a jak připravovat lektvary z bylin. Moje příští kroky budou směřovat do tábora 4 lístek. My hledáme tady v těch lesích svoji dceru Stelu. Zahrajem na úvod. Je to česká hra, což je taky parádní. Když se to odehrává na Českomoravské Vysočině. Tady je takhle ta mapa, tady je ten tábor 4 lístek. Pokneme se do deníku, najdi Stelu, to je ta naše dcera. Jsme se asi rozešli taky s přítelkyní, to je její matka, ta nám občas zavolá přes mobil, že jsme už tu Stelu našli. Stela utekla, už zase, a samozřejmě ji domů musím přivést já. Musím najít Stelu a přivést ji domů, co možná nejdřív. Dostaň se do tábora. Stela je na letním táboře, nejspíš zrovna potřebuje moje pomoc. Stela mi volala z tábora, měl bych se tam dostat, co nejdřív. Závrať na mostě. Jakmile vstoupím na ten most, dostanu šílenou závrať. Ta závrať je moc silná, jestli se pokusím ten most přejít, spadnu. Třeba mi pomůže ten recept na odvar, co jsem našel. Takže mi potřebuje se udělat, dojít k tomu mostu, ten vede právě tady požlutý. Je to tady k tomu táboru 4 lístek. Mohli bychom asi po té modrý, ale samozřejmě to by byla velká obklika. Tady bychom se napojili na tu zelenou. Dostali bychom se sem asi taky. Jdeme samozřejmě kratší cestou. Tam je potřeba se dostat přes tenhle ten most. A na to by mi měl pomoct ten lektvar, jo? Který si uděláme u toho mostu. Já mám se sbíraný bylinky, takže tady se nám to rozděluje. Modrá vede sem a žlutá tady. Jo, takže krásně realistický. Česká hra českých autorů. Tady ty bylinky Zimbaba. Už mám všechny. Jaký to maximální množství mám. Takže už neseberu další. Kotvičník taky mám. A tady máme co? Blín. Ten mám taky. Protože tady je ten most. A mně se tady dělají nějaký záchvaty, tak já si udělám ten lektvar a počítám, že když se ho napijem, že bychom to mohli zvládnout. To je tady ta klidná mysl. Tento odvar zabrání tomu, aby mysl zmátla výřivá závrať. Kdykoliv se ti až příliš rozostří vidění, vypij tento odvar. Já tam ještě zkusím jako vstoupit. Jdeme na to teď.
Takže jak on se udělá? Dej do vody kotvičík. Mám ho tam dát celý? Tady je voda. Přidej drcený kořen lékořice. Lékořice. Nasekáme. Tady máme ten kořen. Rozdrtíme ho. A můžeme ho přidat? Správně. Pak přidej dva čerstvé listy řimbaby. Tady. Dva, jo? Jeden. A dva. Akorát ta lékořice je červená. Nakonec do směsi přidej drcený kořen blínu. Blín. Drcený kořen, to je tady. Přidáme. A máme lektvar. Jsme dobrý prostě. Klidná mysl. Jsem se napil. A jdem. Za to zvládnem teda. Podhodíme ten kmen. A jdeme dál. Zvláštní, ta zavrat je pryč. Že by ten odvar zabral? No liga. Jsme dobrý, jdem po ty žlutý. No, my jsme se dostali tady přes tu rokli. Jdeme dál hledat tu naši dcerku Stelu. Tady v lesích je nějaká příšera. Už jsem ji tam viděl. Možná i víckrát. Jsme tady. Jsem straší. V těchto lesích koukám. Jdem do mapy. Sem asi nemusíme, proč bych tam chodil, že jo? Jdem tady. To je žluté. Takže, když nějakou tu kytku, bylinku použijem, tak nám ubyde a můžeme si ji vždycky doplnit. Já chci mít ty kytky na maximum, kdybychom cokoliv potřebovali. No way, a living person. Živý člověk. To je záhada, to jsem to ještě asi nepotkal zatím. Uvidíme. Dobrý den. Je fajn vidět někoho dalšího. Já jsem k ním pořád. So it was you. You've seen them? Have you? They're my favorites. Tyhle mám nejradši. Říká se jim bledule. Well, they are blooming, so... Kvetou. She seems so familiar. Přijde mi nějaká povědomá. Why are you here? Proč jste tady? Hledám svoji dceru. Got lost. Have you seen anyone else here? I'm Daniel, by the way. You're the only person I've seen today. Daniela. You seem lost. Vypadáte ztraceně. Never mind. Možná by měl někdo hledat vás. You know how fast it gets dark here. Víte, jak se tady rychle stmívá. I need to go. Máte pravdu, musím jít. No ta příšera mě připadá, nemyslím tuhle příjemnou paní, ale jako kráská zvíře, co jsem už viděl, to monstrum, tak to je opravdu jak to zvíře v té pohádce, kráská zvíře. Tady máme víc možností kam jít. Co je tady? Taky znaky. Jeden po té žluté. Za tou stelinkou naší. To je jaký cesta dolů. A žlutá vede tady, jo?
Jdu do mapy. Ale trošku odboč. Jo, teď už jen do toho tábora. Here it is. Tady to je. Stella's still inside. Doufám, že tam Stella pořád je. To je krásný. Inventář, co my máme? Ty hodinky. Medailonek. It looks like some kind of socket. Co bys, já už jsem tam vybral, tam byl takový obrázek. Kryt od mobilu, rozbitej mobil. Deník. Jdeme, jdeme dolů. Tím jsem tady neviděl moc jako takových zvířat typických lesních. Tady. Prostě nějaká cedule. Tady jsou nějaké rohy. Tak bývá, že u těch letních táborů. Ale to tady jdu prázdný, jo. Sem dá vstát asi i autem. Se nedivím, protože se musí vozit nějaký suroviny, třeba k jídlu, že jo, tak. Máme i takový fotečky toho. Bunkr u Buku. No tam právě je ta příšera, tam jsme ji viděli. To monstrum. Táboření, letní tábory. Počátky táboření letních táborů se datují do roku 1912, kdy Antonín Benjamin Svojsík zorganizoval úplně první letní tábor v Orlovských lesích pod hradem Lipnice. Svojsík se dostal ke skautství, když byl na návštěvě v Anglii a rozhodl se tyto ideály vnést mezi české děti. Dalšího roku už v přírodě tábořilo 15 různých mládežnických skupin. Hezky. Tady máme různý stezky. Hradiště svatého Klimenta 1,2 km. Mezná hájenky, dva prameny. Čtyřlístek, to jsme na tomhle místě. Údolí Kamenice. Odkazatelnou 1,8 km. Jdem do toho slavného čtyřlístku. Po stopách Stely si tady něco objevíme. To je skvělý tábor. Do háje. Jo, spadla cedule tady zrovna. Že ten jitrocel máme zásobu. Čtyřlístek, letní tábor. Objeveno nové místo. Stelo, chci tě odvést domů. Stelo! Snadné to nebude, musím se porozhlídnout okolo. Stelo! Stelo, kde jsi? Stelo! Lékořic s virem jsme použili totiž na ten odvar. Kam se půjdeme podívat? Ale moc nevidíme. Tady něco je. Nový dokument. Zádný vzkaz. Zajímavý. No tu gamu ještě, jestli jsme tady nevěděli líp. Když bych to nastavil.
Nastavení kvality, to je všechno dobrý. Nastavení gamma. Mám skoro na maximum. OK. Zpět, měli jsme vidět líp. Jo. Když je přijít, my vidíme přece jenom líp, že? Než předtím. Co by nebylo moc světlo venku. Se dobrý. Licník berem taky. Do inventáře si to... Deník. Kam nám zmizelo to lejstr? Lehce zaveří. Dokumenty. Záhadný vzkaz, to je ono. Jo. Knihy. Legenda o hradu Vícov. Nebo Vítov. Vícov. Gratuluju, Grizzly. Vypadá to, že jsi našel mou Skrejš. Takže tě nechávám svou sadu na rozdělávání ohně. Příště ti to pořádně stížím. Odvar klidná mysl. Tady máme ty recepty. Odvar čistá. Ručně psaný vzkaz. Nemůžu uvěřit, že zašel tak daleko, abys vyhrál sásku. Měl jsi takový strach, že tu cestu nahoru zdolám s batohem úplně v pohodě a že budeš muset dělat večeři, že jsi musel podvádět. Cihly, ty parchante. No tady mezi sebou asi si tady někdo hrál. Knihy, herbář. OK. Jdeme dál hledat Stelinku. Mě tady, tam jenom ta ženská mě překvapila, protože lysohlávka, houby, ty máme taky už. Ta mě překvapila, protože jsem tady moc živáčků nenašel. Tady cvičili na těch sil. Sportem ku zdraví. Máme i trce. Chvíle chatičky tady měli. Kde je vchod? Je tady. Dostaneme se tam. Tak to budeme až takhle prohledávat. No klasika. Spací pytel. Co je tady? Nový dokument. Deník Turečkové. 4. července. Konečně jsem tady a vypadá to úžasně. A budeme spát venku v opravdických stanech. Vypadá to tady moc super a už jsem si našla první kamarádku. Jmenuje se Kristýna. A je se mnou ve stanu. Bude to úplně úžasný. Daniel a Nina jsou báječní. Další den. 5. července, takže jsme tým Orlíků. Super. A každý rok bude velký táborák. Náš vedoucí je Pavel, vypadá vážně přátelsky. Tak dále. 4. července do 11. července. O tom všem, co se tady děje, radši přestanu psát. Podařilo se mi se schovat, aby mě neviděli, hlavně kvůli po. K už takový štěstí neměla. Tady 10. července. To byla strašná noc, probudila jsem se a byl tady. Co? Zírala přímo na mě, držel v ruce jednu z těch svých hraček a mumlal nějaký divný slova. Začala jsem co nejvíc křičet a naštěstí hned přiběhl P a otáhnul ho pryč. Doufám, že ho D vykopne. OK.
Kdy? Are you here? Jsi tady, voláme. A ta Stella utekla ze školy sem. Že to neprobíhá tábor. Teď momentálně, ona sem utekla z té školy. A co to tady, konzervy, míč? Co tohle? Dvojka. A co to projdeme? Všechno ty. Jsme byli? Ani nevím. Prostě ty bylinky už mám zase všechny. Tenhle ten. Ta chatička. Skrčím se, je to fakt pro ty děcka. Mají z kaštanu nějaký hračky, pěkný. OK. Každá stopa dobrá. To je něco nakreslenýho. Je to moc hezky udělaná hra teda. Musím říct. To je tady v prostředku, teda nahoře. Co pak to tady máme? Lajky. Come out, I'm here! Jsem tady, vylez ven. Všem hlasy. Co nějaký dopis? Nový dokument. Dopis Hetle. Ahoj broučku, mamka s taťkou mají. Všem nějaký zvuky venku. Co koupračí ven? Co tady je? Slyším tady nějaký zvuk, tady jo, tady něco je totiž. Linkářství nám ukazuje ty kytky, kde jsou. Tady se něco dělo, já tady něco slyším. Něco je. Se podívám, jestli mám nějaký nástroj, nebo lektvár. Mně květin. Sběr bylinek lze usnadit, když je budeš cítit. Tento odvar ti umožní vnímat barvu každé bylinky. Jo, to ví, to už jsme se naučili. Očista. Když je tvé tělo nakažené černým slizem, přemáhá tě nevolnost a slyšíš, jak tě volají hlasy. Aha. To slyším. A dělat si ho zatím nebudem, ne? Jdeme od toho trošku dál. Já si totiž přečtu ten dokument. Dopis Hetle. Ahoj broučku, mamka s taťkou mají velkou radost, že už je ti lépe. Hrozně jsme se báli, že z toho krásného tábora budeš muset odjet. Jak jde skládání hudby s naší malou Mozartkou? Doufáme, že nezapomínáš skládat každý den. Chceme, aby celý svět poznal, jaký talent máš, má náš broučínek. Tohle se poslechni. Volal jsem si dneska s jednou kamarádkou a představ si, že jeden skutečný profesor hudby si chce poslechnout tvoje hraní. Bude nás to něco stát, ale my přece svou drahou holčičku vždycky podpoříme. Nezapomeň cvičit a čistit si zuby alespoň 3 minuty dvakrát denně. Pusu, máma s tátou.
Tak máme tady. Co je? Co jsem sebral? Co to bylo, ale... Inventář nic nepřibylo. Nálezy. Byly nám místa mýty, informace, kódy, lerky. Hudba. To je zevnitř. Na ten tábor. Ještě projdu ty chajdy. Všechny a pak sem půjdem nahoru. Blín berem. Co ještě tady? Tichajdy něco je. Tady je hrníček. Jo, lejstr zase. Ahoj, mami. Dopis Kafkové. Letos tady není žádná sranda. Daniel je pořád pryč a připravuje tu svou velkou táborovou hru a my tady trčíme s klukama, co pořád dělají nějaký bělomeniny. Pár z nich dostalo takový úžasný nápad, že si budou hrát na táborový inkvizitory. A mlátějí ostatní děcka, no dokud nepůjdou po mně, můžou si dělat, co budou chtít. Kluci jsou vždycky hrozně pitomí. Mnohem horší je, že Hetla, která už měla konečně z tábora odjet, i s tou svou pitovou harmonikou je pořád tady. Její zhnilá kůže se najednou nějak zlepšuje. Tenhle zázrak si teda rozhodně nikdo nepřál. Ahoj, Gáby. Aha, takže Mozartka to není úplně oblíbená. Tady je hodně těch chatiček. Tady se někdo kreslil. Co pak je tady? Za nález. Tady, já tady něco je. David. Aha. Spíš jaký deník. 1. července, vypadá to jako další nudný léto, kdy budu trčet na tomhle místě. A tady mám sebrat, nám sebrali telefony. To už si můžu klidně psát tenhle deník, abych něco dělal. Koukneme. Těž na nějakou poslední stránku. 13. července. Je to čím dál horší a horší. Teď už nic nedělám, už ani nic neříkám. Chci jen přežít, abych nedostal ten trest. 14. července, to je asi poslední zápis. Dneska v noci mají něco v plánu a může to skončit fakticky špatně. Okay. Tady ještě to proleze. Co tady dál? Mám ještě nějaká bouda dole. Stelo. Třeba věděl, že se tady může takhle schovat, přespat tady, přežít. Utekla ze školy, no, tak to je otázka. Tady něco ne. Mají tady. Jaký potok tady takhle teče. A tamhle je taká jeskyně, a tam teče ten potok. A cesta. A kouknu ještě tady na tu boudu dole. Ale někde tady. Ty se nemýlím. Tady máme tu boudu.
schválně. Locked. Zamčeno. Zastanu se tam nějak oknem. Nebo střechou. Hakry něco je. Nový sběratelský předmět. Inventory nic. Deník nálezy. Skautské oznaky. Klíčci. Ono to i něco bude jako takový foglarovská hra, je to taky částečně. Že jo, jak napsat tu knížku Hoši od Bobří řeky a další knížky. Jsem já. Tak kam půjdeme? Jdeme tamhle do té hlavní budovy teď. Já myslím, že jsme to tady prošli. Tady je nějaký divný duch, nebo co to je. Je tady hodně míst, kam se jít podívat. Tady nahoru teda, tam je ta hudba. Ručně to můžeme uložit, co to ukládá samo. Takže to necháme na to automatické ukládání. Opravdu teda musím ty český autory pochválit, protože je to takový příjemný hraní. Hezky udělaný, realistický. Pátrání po té dceři, zajímavě udělaný. Úkol s hátou, háta. Střeste se, válečníci, náš hlavní nepřítel, zlý, witching, vpálí v kůlu jednu, upálí v kůlu jednu nebohou ženu, která si říká háta. Už se mu podařilo přesvědčit pana hradu Cimburg, že raci, které ta žena chytá, a jí jsou ve skutečnosti jedovatí štíři. To je zajímavé. Jdem tady. Ruskej tábor, no takhle. V přírodě. Co tam je nahoře? Tam jsou skály v dálce. Krásně realistický je to. Stella? Stella, jsi tam? Slyším, jak někdo běží. Z druhé strany. Musím se dostat rychle dovnitř. Nám neuteče. Po trubce tam nevylezem. Což stala hudba, že jo? Locked. There has to be a key somewhere in the camp. Někde v táboře určitě bude klíč. Že tam očividně někdo je. A. Vypnul hudbu, když nás uslyšel. Kam tohle míří? Míří tímhle směrem. To je modré, že jo? A potoku tady. Tohle blinu ještě buď nemáme, nebo jsme ji vyčerpali. Tohle z toho zapáku. Jaká tyč, že jo? Co se zdá? Máme hledat dál. V tom táboře klíč. No tak to už jsou dvoje zamčené dveře.
byliny asi máme všechny. Tady je co? To je nějaký ten lerk, nebo co to bylo? Tady lerky. Jo, 3 z 10, tak to byl lerk zase nějaký. Vyvená místa, to jich ještě zbývá dost objevit. Skoutské odznaky. I ty legendy. Jo, to jsme si tam četli, to je o tom hradu Vícov. Dobře. Tady přejdeme, musím zpátky. Sohlávky máme. Nevím, na co nám budou. Tady měli takové ohniště. Máme hledat ty... Určitě klíčem, to je priorita, ale... Tam, i tam dole ta bouda je zamčená, takže... To je druhý klíč, který by se mi líbil. Souhlasy, no. Slyšet. Tady byla ta Mozartka s tou harmonikou. Teč. Ty byliny asi mám do zásoby. Nevím, jestli jsem byl tady. Tamhle, tam bylo zamčeno, tamhle dole, ale tady jsme ještě nebyli, podle mě. Co je tady? Co je nějaká kytka, jitrocel. Jídel na hlavní vchod. Voices coming from inside. Zevnitř jdou hlasy. Stela to není. Měl bych si dát pozor. Přes sklep vstup zakázán. Kdo tam opravdu mluví? Takže tady je jídelna. Poblíž tam byla ta ženská taky, že? Tam nahoře, jak jsme ji potkali. Pošta. Tam někdo, vidíme někoho. Takže u vchodu takhle, toho čtyřlístku. Je ta jídelna tady. OK. Máme si dát pozor teda. Co my, sem nejdem nic. Přes sklep se nesmí, prej. Musíme hlavní vchod nejdřív. Normálně tady jenom hledáme dceru. Locked. Se zamčeno. Zkusíme ten sklep. Tyhle pojistky. Dosahu. Budu otevřít nebo nepůjdu. Nezapomeňte zapnout hlavní vypínač. Na sloupu elektrického vedení. Jídelna hlavní... Jo, a ještě na sloupu elektrického vedení. OK. Jak to zavřu? Dosahu. Dobrý, dobrý. Jo. Takže to jsme zapli teda, jo? Manipulovat. Ještě nějaký sloup. Ale. Je otázka, jestli jsem ty vojsky vypnul nebo zapnul. Tohle. Zápalky. Oh, it's too dark. I need a light.
Potřebuju světlo. Damn, nothing. Jo, takže ten... Proč je zkontrolu vedení? Jaký sloup, podle mě to psalo, že mám ještě zapnul. Nezapomeňte zapnout hlavní vypínač na sloupu elektrického vedení. Máme jídelna. Jídelnu máme zaplou. Ještě musíme jeden vypínač najít. Mapa. Takže nám to něco bližšího tady. Tady je nějaký sloup. Padá to. Tam jdem. Hlavní vypínač. Mohlo být tady. Jo, jo, je tady nějaká. Jo, není. Co je to nějaká skříňka elektrická. Ale na vlajky. Hlavní sloup elektrického vedení. Něco na skále. Na hoře. Okay. Tam je rozhledna nahoře. Počítám. Tamhle sloup. Sloupu je tady víc. Jaký to bude? Co je tohle? Tady elektrický vedení. Prochází tady? Tady asi. Je tady dole, jo? Je vončo. Velín světla. Velín zásuvky. Velín se to bude říkat tyhle budově. Je srandovní. A zase nezapomeňte zapnout hlavní vypínač na sloupu elektrického vedení. A zavřu. Tohle nic. Se nahoru to bude, ne? Tady jsou obě ty dráty. To je stále zavřené, že jo? Locked. Klíč. There has to be a key somewhere in the camp. Hledáme sloup s vedením. S hlavním spínačem. Tohle vede to vedení. Co to je za číslo? Jednička. Mají to takhle na části. Tam je dvojka, jak jsou ty. Chatky malý. OK. Hledáme sloupy. To je nějaký sloup. Aha, to nic. My se potřebujeme ještě najít světlo, to je další věc. Jo, světlo bude tím, že to rozsvítíme, takže to... To se nám spojí v jedno řešení.
Co je tohle za květinku? Tady aspoň kouknu takhle. Tady vypadá. Ale tady něco je. Umít si ruce, to můžem. Máme nějaký celý poškrábaný, poškozený. To se aspoň rozhlídnu. To otevřený svět, takže o nic nejde. Uložené. Co tady máme? Rak. Stopy. Tak něco je? How could the painting survive so long? I remember one of the kids thought it was real blood. To tady mohlo vydržet dlouho? Už to beru všechno. Vypadá to, že to uneseme dost. Co je tohle? Je tady ještě nějaká role totiž. I wanted to come back and get these, but never got the chance. Aha, já jsem dal za ty kameny dolů, abych našel tady to. A co pak to je? Hátina mapa. Super, super. Tady jsme my, tady jsou ty raci, když se přejde tady ta, ten potůček a jde se takhle lesem, tak tady něco najdu. A tady je ten tábor. Můžeme to zkusit. To je tady. Kde to bylo? Tady jsme přešli. Že jo. Tady to myslí. Kde my jsme přišli? Jo, tady. Takže jdem takhle. Tady je ta hlavní mapa. Ta hátina. Koukneme na ty dokumenty, jo. Hátina mapa. Jsme tady, teď jít tady tím lesem. Je tady ta cestička. Co je tady? Zase vysoká lávka. Jsem podle té holky. Háta podle mě holka. Jo. Kam nás to dovede? Ty prde, tamhle někdo je na sloupu? Nebo to je jenom oblečení? Co to je? Manipulovat. Najdem tady něco, nějaký medailonek. Aha. Je přívěšek zase. Takový to znak. Otevřu, neotevřu. Nebo takhle mám vzít jenom ten medailonek asi. K ničemu víc to není. Zase lisohlávky tady, jo. Takže to jsme asi našli. Počítám. To jsou taky šaty. Deník. Hátina mapa. Jestli to je ono? Nebo ještě dál? Tak už vycházíme z toho lesíka. A co to je? Už to hoří, ale. Najednou.
Jsou nějaký záhady se tady dějou na tomhle místě. A jenom to začne hořet, jo. Ten masáž. Jdeme radši o to, ať neschoříme taky. Přivábí to něco? Oheň nebo někoho? Vypadá to, že zatím ne. Jo, to je super, jak tady člověk to může všechno prostě prolízat. Tady se dá vylíst a slíst, ne? Zajímavý. Tyhle bliny mám asi všechny. To už nemusím tak zkoumat. A tady jsou, tady další ten lerk, to berem, to je tak pro srandu, a tady totiž se nejde dostat, vylíst ani slíst proto. Rozumím. Tady takhle jsme v téhle výšce. Dobře, dobře. Už to zhořilo, nebo to hoří dál? Se můžeme podívat. Jestli někoho neuvidíme, nebo něco důležitého neuvidíme. Tady máme zelenou a červenou. No, ta Stella nám volala z mobilu z toho táboru čtyř lístek. I tam by jsme měli směřovat. Do mapy. My jsme tady na té zelené a červené, jo, tady to hořilo. Pravčická brána tady. Klárova kaple. Dva prameny. Vodní elektrárna Muchlina tady. Rozcestí Muchlina. Tady jdem zpátky. Můžu tím potokem. Trošku pochladíme, jestli to jde, nejde. Nejde. Musíme nahoru. Co jsem se tady nějak nekous teď. Jo, dobrý. To je zase nějaká bylinka. Máme. No a co teď víme? Co teď? Kam teď jít? Co řešit? Jdeme na úkoly. Najdi Stellu. Stella utekla už zase, jasně. Prohledej tábor. Ta budova je zamčená, někde v táboře by měl být náhradní klíč. Tak to je nějaký hotové, to už jsme všechno už udělali. To. Tohle je aktivní. Ten klíč teď bude pokrok najít. Nějaký kmen přes řeku. Taky vylezem. Opět tady po cestě. Zelená a červená, to víme.
Veleny mám asi do zásoby všechny. Tak. Se blížíme tomu táboru. Žlutá. Pokrne se. Geologické poměry a kozel. Chřiby jsou geografická vrchovina a součást středomoravských Karpat a subprovincie vnější západní Karpaty. Chřibská oblast má rozlohu 335 km a střední výšku 343 metrů. Podloží se skládá ze silně zvrásněnými slepenci magurského fliše. Okay. Vyvedeno nové místo, kozel. Kozel. Jasně. Mandragora, to je nová bylinka. Zajímavý. To jsou nějaký židličky. Jo, někdo tady? Jo, tady se dá vylíst totiž, jo. To je hezká stěna. Kouknem. My můžeme líst. No a to je předchozí krok, já chci dopředu. Polezem nahoru? Schválně. Já nechci dolů. Tady? Teď tady chci tu čapku. Tady. Tady. Už se chytneš na mne. Tak tady. Já můžu do těch děr ještě. Jak se nám dostat tady, vejš? No, mám volnou ruku. Tady ještě bych mohl. Dobrý. Dobrý. Vylezem nahoru. Ty jo, tak nespad. Rychle slézt, ne, jdem dál. My to zkusíme vylíst. Zapustím, jo? Jak se tady chytnu? Nechytnu. Tady potřebuji pravou. Jo, teď dobrý. Dobře. No, takhle. Tady, kňapnu, tady, kňapnem, jdem vejš, dobrý, hezky teda, ou, co jsme to tady našli, jaký zvíře zmasakrovaný. Vejš už asi nemůžem. Chudák to zvířátko. Mě ho líto. Rychle slézt. Dobrý. Nahor už nejde, to se byl asi na maximum. Že? Nebo jestli tam doprava se dalo ještě líst. Sám nevím. Že
třeba dalo tady doprava. Koukám. Je totiž nějaký provaz. Tak bychom to obešli, jo, myslím právě. Vypadá, že ne, jdem dolů. Jdem dolů. Co jsme sebrali, no? Jako v takový vejce takhle zmasakrovaný jelen nebo srnka, to je divný, ne? Dokumenty, nálezy, i ty legendy, QR kódy, jdeme dál. Jdeme k tomu táboru. Hop. Kde jsme? Jo, před tím táborem. No je to tady docela strašidelný les. O tom žádná. Budem pátrat příště. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, co vás na hře a příběhu zaujalo. Jestli jste hru hráli nebo si ji pořídíte, napište jakýkoliv typy dotazy, které vás napadnou. Já díky moc za podporu mojí tvorby a budu se těšit v dalším pokračování této skvělé české hry. Mějte se báječně a opatrujte se.